Dámy a pánové, tohle video točím už po třetí. Takže Tomáš, dneska to bude fofrovka. Dáme sem všechno, co jsem nestihl, protože buď to se něco jako stalo třeba s tím záběrem, nebo nefungoval zvuk, děkuju stej. Takže teďka to bude rychlo spoušťo, co se stalo a nestihli jsme na to natočit video. Co chceš, čím chceš začít? Kazma? Klidně. Co si myslíš o Kazmovi? Jako o něm nebo o tom filmu? Celkově. Můžeme začít. Co si myslíš o Kazmovi? Hele, já s Kazmou, že dělá jako nějaký obsah tohohle typu, nemám absolutně žádný problém. Má to svoji cílovku a já to beru. Já třeba nejsem 100% cílovka těch one-man shows, no, protože se pohybuju v online tvorbě na sociálních sítích a vím, jak věci vznikají, jak vypadají, jak funguje jakoby dělání různých projektů a tak. Takže některé ty věci pro mě nemají až tak wow efekt, protože jako si plně uvědomuji, že to je nastageovaný třeba a další věci. A není to takový jako. Taková ta sladká nevědomost, že si užíváš, jak je to krásný, jo? Stejně tak, jako když prostě máš profesní deformaci tohohle typu, co děláme my, a jdeš na film a vidíš prostě, že tam něco štve hrozně, že to je třeba blbě ustřihlý, natočený nebo cokoliv. Jo? Takže jakoby jeden z důvodů, proč tohle. Zároveň si myslím, že jsem cílovka úplně jeho na to, aby mě odstřel prostě dekel, jakoby každý video, co udělá. Ale jinak proti tomu nemám nic. Rád se na každou tu one-man show podívám, řeknu si, co zase udělali, co ne. Okay. Kritický zhodnotím sám třeba pro sebe, jestli se mi to líbilo nebo ne. Film, když jsme na něj šli, tak jsem čekal, že to bude jako úplnej bullshit. Jakože čekal jsem, že to bude fakt hodně špatný. A vlastně tím, že jsem čekal to nejhorší, tak to velmi předčilo moje očekávání. A já si myslím, že ten, jakoby takhle, sorry, ten týpek viděl teďka 55 míčů, to je 290 tisíc lidí se šlo pustí ten film. Jo, tak to nejsou prachy pro něj, že jo? To máš katky na produkce. Pořád zvedl ty lidi, donutil jít do kina po tom, co kina měli nejhorší jako naštěvnost za posledních 5 let, to bylo, nebo 6 let. No, možná i víc, no. Ale to jo, to je třeba ta část, kterou jako já na tom cením, jo? Nebo která se mi na tom líbí. Že prostě uděláš tak dobrou jakoby kampaně, všechno, že ty lidi do toho kina přijdou, reálně. Kína? Jo. Je to Kína. Můj nový přízvuk, teď zvykni si na ně. Ale zase ve chvíli, pokud se na to díváš, jestli chce udělat dobrou one-man show nebo dobrý film, tak udělá vlastně hybrid v tom stylu, že když děláš dvě věci na půl, tak to vlastně není dobrý ani z jedné strany. Kdyby udělal mega dobrou one-man show, tak je to v pohodě. Kdyby udělal dobrý hraný film, tak je to v pohodě. On to namixoval a myslím si, že z toho vzniknul divný hybrid, kde ty nevíš, co z toho je teda reálná one man show, jakoby že se to reálně stalo, co z toho je nastageovaná část one man show. Pojďme se bavit. Pozor, spoilery. Začneme od začátku, je to vlastně film, je to heistovka, je to jako GTA 5 heist online, vole. Jsou to takový jako Dannyho parťáci trošku ukradený. Je to prostě vzaný ten print, který máš. No, je to jenom do toho dosazený. Je to tak jakože typický, až to. Jo, barta lidí prostě ojebe firmu nebo kasíno prostě. Jo. To je jako klasika. No. Takže jako já fakt vidím, jak kdyby někdo vzal scénář Dannyho parťáku a změnil to jakoby na český poměry a řekl, to je ono. Takhle, on říkal. To je ten film, to je ta filmová část. Dobře, teda, jako. On říkal, že jakoby to psal on a nějaký týpek a že ten týpek si přičetl tu knížku, jak napsat dobrý scénář a on si přišel 3-4 stránky. A pak už se na to vykašlal. Což odpovídá tomu, co jsme viděli v tom kinu. Neříkám, že ten film není dobře natočený. To je jako, ty technicky záběry, je dobrý. Technicky, protože má nejvíc prachu ze všech. Jakoby myslím si, že žádný český. Dělali na tom hlavně dobrý lidi. No, jakože ten tajný zákop, tak to točila produkce, to jsou ty 68 Production, nebo jak se jmenují, to je Marek Veselý, který dělá Kovimu videa a tak. To je strašně šikovný týpek prostě, takže jakoby oni měli jako dobrou crew, která technicky dobře zvládla ten film. Jako tam nemůžu jako říct nic. A pak tady máme spojitost s tím, co se vlastně dělo s tím zakopaným autem, který byl 2 roky zpátky už. 4 možná dokonce. Už to začalo úplně. No, před covidem to začalo, že? Jo. A jo, vlastně, to máš pravdu. Takže je to heist film spojený s OMS show o tom, nebo jako behind the scenes možná. No, to je to, co mě na tom hrozně bullshituje, protože ty, to jsem se snažil říct předtím, ty jakoby máš vlastně 4 věci, na které si musíš dávat pozor. Jo. Máš film a one-man show a máš část filmu, která má být jakože podle pravdy a část filmu vymyšlená a pak máš one-man show, která je
reálné věci natočené na skrytou kameru třeba a část One Man Show, kterou má, sorry, hate to break it to you, ale každá One Man Show má nějaký stage části. Jo? Vlastně. Takže teď ty jakoby nevíš, ty se ztratíš v záplavě jakoby v mixu těchto těch čtyř různých konceptů a vlastně nevíš. A do toho ještě love story. Jo, a do toho ještě love story, která je takový, jako nebudem to moc rozmazávat, ale každý jakoby si ví, myslíme trošku svý o tom, jak to teda bylo a proč teda film vzniknul a jsou tam časové linky, které úplně nesedějí, ale nebudu to rozmazávat do detailu, jo. A teď ty vlastně nevíš, jestli sleduješ One Man Show, která je vymyšlená, to, co se na to napojuje a vysvětluje tu část, jestli je teda scénářový film, nebo ten film, kde je jakoby to podle skutečné události, na to navazuje něco a ty jsi celý film vlastně ztracený v tom, že nevíš úplně, co se tam děje, nevíš, co si o tom máš myslet. Některý lidi to berou jako pozitivum, že jim to jako odjebe hlavou a říkají si, kámo, čemu teď máme věřit prostě, udělal to fakt s tou Fortunou. Já si třeba myslím, že je Fortuna, že to je prostě reklama na Fortunu. Jakoby. No teďka dělají, že to není, protože teďka jsou nějaké jako spory tam s Fortunou. No, tak uvidíme, jak to bude. No. Jako, jestli to zase, jako jisto je, zase jako legendární kampaň, že uděláš jako promo na Fortunu. Nevím. Protože, hele, jakoby... Technicky je to hezký, ale jak říkám, když děláš dvě věci naraz a mícháš je do sebe, tak prostě ani jednu neuděláš pořádně. A tady si myslím, že tím to trpí. No, jako. Takhle. Ono by to mohlo být dobrý, kdyby to ten film aspoň byl pořádný, nebo ta One Man Show byla aspoň pořádně. Ale stejně to mícháš do sebe. Jo, přesně, ale a kdyby jedno z toho bylo fakt jako, že dobrý, tak by to možná ten film zachránilo, ale všechno ostatní kolem, musím vám říct jednu tajnou věc. Kazma není tak dobrý herec. No, to, tím to taky trošku trpí, no. Tam je záběr, kdy má být nejvíc emocionální na konci, prostě jako, tyjo, všechno jsem to zvládnul, ale holka mě opustila, prostě Wendy, co je ve skutečnosti Andy. A teď co mám dělat? Ale kámo, ten člověk se tváří stejně jako by v průběhu celého toho filmu. Jako prostě necítíš to z něj. Přesně, největší frér, který mu se vždycky všechno povede, největší vojebávač. Což je problém, když jakoby točíš film o sobě a produkuješ ho. To je třeba můj problém s Bohemian Rhapsody filmem, protože Brian May a Roger Taylor jsou tam vykreslený jako největší good guys, který se vždycky snažili pomoct prostě Freddiemu a tak. Proč asi? Protože byli executive producers celého toho filmu a byli u celého toho natáčení. Tady trošku cítím taky, že jako Kazma ze sebe udělal prostě hrdinu plátna, nejpozornější jakoby kluk ve vztahu, který prostě jenom trpí svojí prací. A víš, jako co mi to přišlo, jako strašná záchrana toho, tý nepovedený akce s tím autem, to je jedna věc. A myslím si, jakože, sorry, možná tak jako necítíte, ale já to cítím z toho, že od té doby, co tam není ten Markus, tak už je to, to hrozně tak, znát. Je to, ale kámo, jakože 2017 byl peak One Man Show. Protože One Man Show byla z obrovský části Markus, prostě. A teďka to na tom poznáš, zase je to peníze, předtím to bylo auto, že jo? Auto a peníze, teďka jsou to velký prachy. Což jako, je to zajímavý, ta soutěž sama o sobě. Spoiler alert, jakoby jsou to ty ukradené prachy z té Fortuny, jakoby, o který soutěžíte, že jo? No, proto je to napojení na ten film. Nejvíc se teda dostalo ten konec toho filmu, je vlastně rozkrytí toho, že je to o Andrea Klausova, se jmenuje, že jo? A která byla jeho ex-přítelkyně, která se s ním rozešla a oni o tom nějak jako veřejně nemluvili, proč se to stalo moc. A teďka jako... A tam kolovaly nějaký zprávy, že byl s Maru. My jsme byli v tom sále a teďka tam vidíš, kde Maru dosecká. Prostě nevypadá úplně šťastně. Nevím, jestli jsou spolu, nejsou spolu, to je mi asi jako jedno. Že nevěděla, jak to skončí ten film. Jako. Já nevím, ale potom jakoby tam někdo našel, že se fotila u podobný zdi. Ne, to je 100% Kazmův byt. No. Protože tam má Andrea fotky u stejný zdi, stejný kuchyni. Všechno a Maru si tam dávala jako storíčka a dávala si tam fotky na Instagram. Jako, to je 100% jakoby, nevím, jestli to je Kazmův byt, ve kterém jako přímo bydlí, nebo je to nějaký druhý byt nebo něco, ale rozhodně je to ten samej byt. Jako určitě. Nehledě na to, že Maru Rosecká, já jsem totiž, jakoby, ono, byly titulky a u těchto těch premiér to bývá tak, že vám nerozsvítěj, že to nechají dojet, protože se máte podívat, kdo teda za tím filmem stojí. Jo? Takže tam to jelo až do konce, tak jsem seděl, ty titulky jsem si čet, zajímalo mě, co tam je za jména, jestli nějaký poznám. Třeba Marka jsem poznal, že tam byl, že ho znám, super kluk, talentovaný. No a pak jsem tak to jako třeba zahlídnul, už když to vyjíždělo na konci a už to skoro zmizelo, jak jsem tam zahlídnul influencer marketing Marie Rosecká, jo, tak jsem si říkal, ne, určitě se neznají, jsou jenom kamarádi, někde byli.
někde. Hele, jak to má, to je, nám asi může být jedno. Je to jenom strašně zvláštní ten konec, kámo, že posvětíš vlastně celý ten film, že jako hele, no, Andreo, to je pro tebe. To je právě ten problém s těma časovými linkama, který moc nesedějí v tom filmu. Jakoby to, že točíš film už o tom, že se něco dělo, i když se to vlastně dělo předtím, než si točil film, to celá věc, že to je kvůli André, i když si auto a všechno nedělal kvůli André, ale až na konci se rozhodl, že to bude kvůli André, ale vlastně ty si to řešil kvůli André v době, kdy už si vlastně s Andreou nechodil a dělal si film, kdy už si byl jako s Marií a je to jakoby a několik časových linek tam chodí takhle jako přes sebe a úplně nefungují jako jo. Ale říkám, tohle já jako rozmazávat nechci. Samozřejmě možná víme víc o nějakých věcech než vy, já to tady nebudu rozebírat, ale pro mě ten konec byl prostě totálně cheesy, divnej, nechápal jsem, proč to tam vůbec je a odcházel jsem z kina jako, hej, takhle, co se tady takhle, stalo? Já ti rádně říkám, mně to nepřišlo zase tak špatný, jak některý lidi píšou, ale přišlo mi, že to byla reklama, 100-minutová reklama na tuhle tu show, teda na tu soutěž, na kterou teďka dělali. No, to byla 100-minutová reklama na spoustu věcí, protože to byl, ano, to byl jeden, je strašný. Jakože ten product placement, já chápu, potřebuješ prachy sehnat na takovýhle film, takovýhle jakoby jeho rozměru s takovou kampaní, všechno, to je všechno drahý, já to jako plně chápu, ale jakoby už mě jako PPčko moc nevadí, protože dělám YouTube a jsem zvyklý, že tam PPčko bejvá a tak dále. A tady už to bylo jakoby nad můj taste trochu. Jako, že si myslím, že už to bylo trochu moc. Ale on tam měl jako nějaký strašně prachek v tom filmu. Jako to musíš nějak zaplatit. To jo, to já říkám. A hele, a jako, jak říkám, cením za to, že prostě člověk, který začal na streamu ještě jakoby předchůdci českého YouTube, jakoby, nebo českým předchůdci YouTube, který dělal prostě v jednom pokojíčku s hnusnou rolapstěnou, prostě dělal videa, že se dostal tam, že dneska má nejnavštěvovanější film v české historii. Jo, prostě. Vydělal na tom prachy, narval ty lidi do kin. Jako já tohle s tom mega cením. Ten film je hezky natočený, technicky. Scénářově, dramaturgicky si myslím, že to není tak. Pokulhává to, no. A herecký výkony někde lepší, někde horší. Jako v pohodě, jo? Ale čekal bych to. Taky ta One Man Show má být taky trochu o tom, že tam jsou vlastně jako neherci, takže to nemůžeš vždycky čekat. Jo, jako je to v pohodě. Tohle bych jako nekritizoval nutně, ale je tam spousta věcí, kterými jako nesedějí v tom a proto bych neřekl, jak většina lidí odcházela z kina těch influencerů a fotili si to a tak tohle, to je šílený, to až uvidíte, jak se zblázníte. Ne. Já jsem se zvednul po tom promítání v tom sále, kde kolem nás byli všichni ty random lidi, který tam někdo pozval. A jako by zvednul jsem se a řekl jsem nahlas, ty vole, jako čekal jsem, že to bude větší píčovina, ale vlastně to nebylo tak špatný, docela mě to překvapilo. Jen teda jako nesnáším Kazmovo přehrávání ve stylu a to mě teda štve na každý one man show, jo. A tady to bylo teda jako fakt velký. Jako děti sedějí v cirkuse, prostě na zakopaném autě a Kazma řve do mikrofonu. Tak tyhle děti netušej, že se staly součástí největšího podvodu v dějinách České republiky. Prostě. Hele, to je třeba tak cringy prostě pro mě, kámo, že já to fakt nezvládám. On neví, kdo je Václav Klaus, to je jedno. To je nezešle. Kámo, ještě jsi neslyšel. Kupony? Nějaký kupony? Kámo, Václav Klaus je můj G. A nevíš, co tady dělal, kámo, za dobrý věci. Kámo, most, uhlí, to je to město, co chceš. Co chceš, reakce jsou krádež nebo Prigožin? Prigožin je velmi rychlej, dej. OK. Dáme, musíme si pustit jakoby in honor prostě. In honor. Шойгу! Герасимов! Где боеприпасы? Тле пан тады ж само дади. Největší мимер ты вле этой války. I missed the way he said Шойгу! Герасимов! Jo, hele, já si myslím, že jako vždycky je to prostě velká náhoda. Jo, stejně jako prostě seš bývalej FSB agent, který žije v Londýně a úplně náhodou, kámo, ve Westminsteru se takhle procházíš prostě po mostě, kámo, a najednou na tebe z nebe spadne Polonium 210, kámo. A radiace. Děje se mi to každý den, já jsem šel teďka v parku, kámo, a vidím. Těsně se svihnul. Ale prostě, kámo, takhle kousek to bylo. No, prostě tady jdeš a radioaktivní izotop tady, prostě náhody se dějou, kámo. Hele, já si myslím, oni říkají, že to byla náhoda. Že to bylo vlastně, kámo, nějaký selhání v tomhle. Jo, já jsem čet na Rádio Svobodný Evropa dávala, že ta letuška, která byla v tom letadle, v tom private jetu, dělala, takže psala svý rodině den předem, jakože hej, to je divný, proč nám dělají last minute opravy na letadle? A ty jenom,
Nevím, zrovna se něco... Kámo. Hele, já jsem si původně myslel, že to je úplně... Že tam ani jako reálně nebylo. Ono to ještě jako nepotvrdil 100%. To, no. Já jsem si jako hned na začátku jsem si myslel včera, že tam jako ani nebyl v tom letadle, že to je blbost. Pak když jsem si říkal, teba už se o tom mluví tak, že jako asi opravdu jo, tak jsem začal nabývat dojmu, a že jaký, to je stejná náhoda. Počkej, ale jaký z nich to byl? Který z nich? Podle mě Prigožin Aladin. Aladin. Ten to byl, podle mě. Takže máme ještě 5 Prigožinů, takže to je v pohodě. Jakoby takhle. Na 6 životů. Pokud nevíte, kdo je pan Prigožin, možná, tady jsme se moc nebavili o té válce, co se tam děje. Ono to moc nechceš ani rozebírat na YouTube, protože... Je to špatný téma. No. Ale řeknu vám to ve zkratce, byl to vůdce vlastně hlavní face Wagnerovců, který dobili Bachmut, když tam byla ofenziva obrovská. Potom, když ho stáhli zpátky, tak byl trošičku naštvaný, že jako... co tady děje. A podle něj ho bombardovali Rusáci a on se potom otočil a snažil se jako otočil se zpátky do Ruska. A jel na Moskvu. Obsadil jedno město a jel na Moskvu, no. Kdy začali všichni panikařit. Což byla samozřejmě jakoby akce, kdy počítal, že do Moskvy nedojede. Samozřejmě. Myslím, ale jako dal to jako jasný signál. A potom dělal tady vlastně 2 měsíce, si teďka dělal, co chtěl. Oni mu zabavili miliardy korun, dolarů, zbraně, no, všechny ho majetky, ale pak on si proto přijal, vzal si to a nikdo ho nezastavil prostě. A myslím si, že teďka jakoby už bylo dost asi. Už bylo dost. No tak jako hlavně to nemůžeš asi udělat hned, že jo? No, protože to už by byla moc velká náhoda, takhle to je jenom střední náhoda. Ale jo, hele, co se týče jakoby kritiku ruského režimu pod Vladimírem Vladimirovičem, tak se tyto náhody občas dějou. Prostě některý human rights aktivisti jakoby z Čečně třeba nebo různí politický jakoby oponenti v Rusku. Nebo například nějaký žurnalisti, kteří vyšetřovali právě Wagnera, když to byli v Africe, tam něco dělali. A nebo humanitární věci, ano, tam dělali. A nebo novináři, kteří rozkryli, že vysoce postavení ruský politici jsou třeba v 230 milionů dolarů jakoby daňovým úniku. Tak taky, kámo, náhodou ten člověk šel a náhodou spadl z okna a tak. Takže jakoby to není novinka. Podle mě je to prostě jedna z mnoha náhod, které se v Rusku dějí. Jako Rusko je taková země náhod prostě. Random generátor, kámo. Prostě... Šílené, co se mi stane dnes? Pousnul jsem tento příspěvek. Co se stane? Zvrhlo se to, extrémní. Omylem jsem zakopl v 10. patře a vypadl jsem z okna. FSB agent mě nesnáší, co mám dělat? No, je to prostě, je to jako hloupý, Jesus, se tomu smát, ale jako... Já ne, není to hloupý, je to fun. Já si prostě myslím, že to je jedna z různých náhod, protože jestli jste to nikdy nevěděli, tak Ruská federace je prostě země jakoby smolných okamžiků, no. Ne, a můžou se ti tam stát různé věci. Můžeš prostě nabourat. Nebo můžeš jakoby spáchat sebevraždu, ale prostřelíš si nejdřív 4x hrudník a pak až hlavu. Jakoby dějou se tam no, takové věci. To je, vole, to je jako... Neumřeš a teďka se řekneš, no tak co mi zbývá jinýho? No tak se střelíš do hlavy. Jo, levačkou. Myslel jsem, že 4x do hrudníku to bude stačit. A ono ne. A ono ne? Tak pojišťovací ránu do hlavy ještě, no. Je to, jo, jako já si myslím, že není moc co k tomu říct. Já si myslím, že je to vcelku jasný. Samozřejmě jasný v obrazném slova smyslu. Není nic potvrzený, nemůžeme nikdy, asi nezjistíme pravděpodobně, jak přesně to bylo. Ale myslím si, že tato varianta je pro mě jakoby, já věřím, že to byla náhoda. Nejschudnější a to je přesně to, že to byla jenom náhoda. Byla to náhoda. Měli jsme tady největší beef za poslední chvíli. Checkout, který dostává teďka ode všech, kámo. On dostává prostě jenom ráno od tebe, ne, vole. Já jsem na něj byl milej, protože to můj reakční filák, jako. Kámo, ještě, že jsem v té reakci nebyl já. To by bylo bum, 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 vole. Oni jsou taky kamarádi teďka s Johnem už. Fakt? Tak bejvá, vždycky se udělá nějaký beef a pak se zjistí, že jsou to lidi kámoši. No, lidi neví, že my jsme nejlepší kámoši s Johnem. Já příští rok letím za ním. Fakt? To bude jakoby Čech versus Amerika verze 2? Kazach versus Amerika. Ne. Já myslím, že jsi z Ukrajiny, že jste teď někdo psal do komentářů. A jo, vlastně. Já už nevím, co jsem, kámo. Jsi zmatel. Ne, nejsme kamarádi. Který rady se dneska cítíš? Diktátor rady? Rady v Čepici? Check Cloud na mě udělal reakci. Zareagoval na celou druhou sérii se Stevenem a na konci shrnul svoje pocity tím, že řekl, že
nechápe, kdo to sleduje, že to není pro něj, že je to content pro děcka, ale že i on, kdyby byl děcko, takže by tohle nesledoval. Musím uznat, že ne 100% mýho kontentu je tak, jak jsem si ho představoval, tak, jak bych ho dělal třeba minulý rok, ale já jsem si dal za úkol, že tenhle rok chci hitnout 1 000 000 odběratelů a nějaký content je prostě takovej trošku víc cringe. A to se třeba může líbit víc té... Dělá prostě content, který je populární, je jasně, pro všechny, je nejvíc dostupný a samozřejmě není to žádný níž content, který třeba dělal předtím. Jo, jo, a tak to je v pohodě. Pokud chceš růst a chceš velký youtuber, tak jinak to ani nejde dělat. A jako sorry, jako mě obsah Mariánka vždycky jako vytáčel hrozně a musím říct, že ta série, byť mám výhrady k tomu, jak se chová někdy on, jak se chová někdy ten týpek a tak, kdykoliv jsem si pustil random, já jsem neviděl všechny ty videa, kdykoliv jsem si random pustil nějaký video, to bylo fresh, jo. Docela mě to zajímalo. Dobrý střih. Jo, fajn. Dělal jako extrémní clickbaity typu prostě Čech v raketoplánu nebo něco a pak to výsledku bylo to, že přišli do řídícího střediska a na náhledu bylo jako, že jsou tam s těma lidma, že startuje raketa a ve skutečnosti to byla jako prohlídka, kam přišli a řekli, tady je stůl a my řekli, aha, tak jdem. Ale jako dobrý, je to prostě ta YouTubeová game. Asi jako s tím jsem v pohodě. Jako ty videa byly za mě koukatelný docela. Neříkám, že to je obsah pro mě, že bych ho sledoval furt, ale jakoby byl jsem s tím spokojený. Jakože nechodil bych a neříkal bych, tyhle ten Mariánek zase dělá sračky. Jako fakt ne. Jo. Pokud chceš Mariánka kritizovat, myslím si, že se najdou jiný věci. A můžeme se bavit o krypto, NFT. Jasně, a i když na to lidi zapomněli, hele, jako... Myslím si, že já a pan Mikýř si to budeme pamatovat navždycky. Jo, to je pravda, no. Ale jo. Přesně, jako pokud chceš jako Johna za něco skritizovat, tak si myslím, že zrovna tahle série to nutně jako není. Ne, jako, hele, já jsem vždycky říkal, že ten jeho content mi přišel zajímavý. To, co on dělal potom, když jsem reagoval nějak po roce, co jsme měli ten beef, tak mi to přišlo zajímavý. On ukazoval fakt, jako on ukazuje věci, co tady neuvidíš prostě. A to lidi zajímá. A je to super. A ještě tady ta celá série je podle mě byla super postavená. Jakože, Mě prostě občas vadí ten způsob, kterým to ukazuje. No. Jakože dřív to bylo fakt mega cringe, pak se trošku uklidnil, teď je to jako docela na dobrý úrovni, podle mě. Už je starý, kámo. Myslíš, že už jako dospěl? Kámo, tak... já jsem zjistil, že on taky stříhá ve Vegasu. Myslím, podle mě jediný dva lidi... On stříhal ve Vegasu, ale já myslel, že už přestal. Já mám pocit, že stříhá pořád. Jestli jste jediný dva lidi na YouTube, který používají Sony Vegas. Já jsem si říkal, že my jsme vlastně ty samý lidi, akorát, že jeden tlustý, že je namakaný. Vlastně, kdyby jsem prohozený život, tak... Ale jediný, co vás spojuje, je Sony Vegas. Ano, Sony Vegas je ten průsečník našima životama, vole. Sorry, joke. Jste prostě jedno X-ko a prostředně Sony Vegas, vole. Kámo, máš sobě dva vlky. Mám jen dvě strany. A v té tlačí věkové kategorii. Ale zase na druhou stranu, tyhle videa, o kterých mluvíš v té sérii Steven za Johnem, já ti řeknu, kdo si myslím, že to sleduje. Myslím si, že ta první skupina budou mladší diváci, kteří tam prostě v komentářích spamují chleba, souhlasím. Další skupina určitě jsou ti mezi 18 až třeba 22, který motivuje to, že jsem prostě vesničan, který se dostal do Ameriky. Ale ta motivační část mě vždycky zajímá, jako trošku hapuje. Já taky, no. Jako já s tou jeho mantrou toho, že je motivátor, prostě nesouhlasím, asi nebudu souhlasit nikdy. Ale jako jasně, pokud někoho posrčí toho, že vidí, že se dá něco dokázat, ať už v zahraničí nebo u nás, když prostě chceš, tak fajn. Samozřejmě se můžeš bavit o backgroundu úspěchu jako Johna Mariánka a to je jednak to, že jakoby dělá pro Jakea. Vlastně. Jedna věc a druhá věc to, že tak, jak nebo způsob, kterým nabral čísla v Čechách, bylo to, že dělal cringe Sigma Male obsah, kde říkal, že jsou všichni shit a on je nejlepší. Až po tom, co na tom nabral čísla, tak se vlastně jako sklidnil a začal dělat dobrý obsah. Jo. Takže jako ta cesta k tomu nebyla takový jako, kámo, vybudoval jsem se prostě poctivou prací, což by měla být ta motivace teda, ale bylo to jako, když se podíváš do minulosti, jak vlastně přišel do České republiky John Mariánek, tak to bylo, všichni jste krysy z paneláku. Ty jsi ho vyrobil, kámo. Kámo. Ty jsi ho vyrobil. Můžeme říkat taťko, kámo. Jo. Všichni jsou krysy z paneláku, vole, když neděláš cash a nemáš svaly, tak se shit prostě a všechno. Takový ten klasický Andrew Tate motivační hovnověc prostě z TikToku. A všichni to sledovali, jakože co to kurva je.
A až vlastně v tu chvíli, jakoby on, když měl čísla, tak začal dělat jako dobrý obsah, který začal nabírat víc a víc diváků. Ale máš jakoby tu základnu těch lidí. Ne, tak na druhou stranu si myslím, že tam byl jistý kalkul na to, že on čekal, kdo na něj zareaguje. No jasně. To je, a myslím si, jako, určitě, že... Určitě. Ale nebudu lhát. Já jsem to taky dělal pro čísla, abych měl views, kámo, prostě jako... Obou straně z toho byla benefit. Pro něj, protože ty čísla dostával, bydlel v Americe a mohlo mu mít jedno, že tady někdo říká, že se chová jako kretén. Pro vás jako reakční kanály to bylo fajn, protože čísla na videích prostě a prachy, jako obostranný benefit. Mohl jsem dát J. Capola do toho, do náhledáku, takže... No, takže cash. Jako říkám, no, jako ta cesta k tomu úspěchu, nebo k základu toho úspěchu nebyla tak motivační podle mě, ale jasně, od té doby začal dělat docela dobré věci. Možná to předtím, jakože to, jak se dostal do té Ameriky a jak se tam uchytil, dobrý, jo, to beru, jasně, to, beru. To je jako zajímavý příběh takového toho klasického amerického snu. Jasný. Ale jako, to je taky věc prostě, která se nepovede každému. Jako, jako asi... Hele, můžeme... Já nevím, no, mě ta motivační část není prostě pro mě. Jako. Taky ne. Vypadá, nebo chcou odcestovat na studijní pobyt do Ameriky a prostě tyhle videa je tím způsobem nějak motivujou. Pak jsou tady určitě starší, co už si třeba nemůžou dovolit odcestovat do Ameriky a tady těmhle videama tak nějak cestujou se mnou a poznávají nový místa. Pak jsou tady třeba i hejtři, který čekají, než udělám nějakou komutinu, aby mě mohli zhejtit, tak těch tam asi taky pár procent bude. Ale prostě přijde mě absurdní tam těm svým pár fanouškům, který tam ještě máš, říkat, že já točím videa pro děti. Není tomu tak. A i moje Hero Hero tomu odpovídá. Já vím, že to úplně nesnášíš, když říkám slovo Hero Hero, ale brácho, já nedlužím 50 milionů korun, víš, takže já musím ještě něco promotovat. Hele, na mým Hero Hero jsou lidi od 18 tak do 25 let, nejsou tam mladší. A tohle jsou všechno lidi, který já motivuju tady těmahle videama. Já nechci dělat motivační content, já chci dělat content, z kterého si každý něco vezme. Každý obaví něco jiného, 100 lidí, 100 chutí. Já chápu, že prostě tvůj content, já na to teď nevidím, ale dělí zání chlapské prdele z tebe geje nedělá. Pro pozornost se uchýlili k incestu. Omlouvám se. Já prostě taky nechápu, kdo sleduje tady tenhle content a teda taky vím, že prostě hodně tvých diváků zase nechápe, že někdo sleduje můj content a o tom to je, prostě každý si buduje svou komunitu, jednu sleduje 500 000 lidí na videu, jednu sleduje 50 000 lidí na videu. Když prostě John Mariánek mluví velmi rozumně ve videu a ty prostě nejsi schopnej to pobrat. Nemůžeš tam říct, nemůžeš říct špatný point. A nemůžeš říct, vole, je to sračka, prostě, protože jako fakt. Ne, to je já jsem byl vždycky velmi vyhraněný vůči žaludovým reakcím. Nelíbí se mi styl, kterým to dělal, nelíbilo se mi stopáž, kterou dělal, nelíbilo se mi, jak je to člověk, který všechno ví, všechno všemu rozumí a je nejchytřejší na světě a ke všemu má co říct. Nikdy si nepřizná, že vlastně něčemu nerozumí, vole. Hele, k tomu se ještě k reakcím se dostaneme, to bude jako poslední věc, kterou, jako, který se budeme bavit. Sorry, ale když prostě tě utře jakoby John Mariánek, vole, jako velmi dobrým rozumným pointem, tak jakoby není cesty zpět, takhle, podle mě. Já si myslím, že žalud má ten největší problém toho, že on prostě... Žaludův největší problém je žalud. Přesně, že si sám jakoby leze do té cesty občas. Jo. A neumí se jako vyhnout sám sobě, že začne chytračit. Třeba i on teďka posiloval a byl z něj fitnessák na chvíli. No dobrý, a super, to no jasně, jako, no. Jasně, a začne lidem kecat do toho, jak to máš dělat a jak to má, jo, dva týdny trénoval s trenérem, tak už lidem říkal, jak mají cvičit. A kámo, no. On to ještě říkal, myslím si, o Mariánkovi, on potom, jako, nevím, myslím si, že John trénuje skoro celý svůj život, tak si myslím, že John možná o tom ví o něco víc, než jako pan Checklout. Kámo. Já vždycky, kámo, nad tím přemýšlím, nikdy jsem to neřekl ve videu a teď, kámo, úplně mi to přišlo do hlavy, musím to říct do videa. Okay, pojď. Kámo, žalud je stělesnění Dunning-Kriegerovy křivky. Ty jo, kámo, žalud je člověk, který celý svůj život žije na vrchu té křivky. Kámo, on žije na vrcholu prostě. Můžeš to jdem vysvětlit, co to je, prosím. Dunning-Kriegerova křivka je křivka toho, jak vnímáme naše schopnosti a jaký schopnosti reálně máme, nebo znalosti, nebo skill. Ten název není úplně správný. Přečtete si na internetu několik článků o tom, že je to vlastně debilně pojmenovaný, že to tak vůbec není, ale popkulturně se to tak jakoby jmenuje, je to tak známý. Je to prostě křivka, kdy začneš, nic neumíš a víš, že nic neumíš. Jo. Naučíš se pár věcí, to je rychlé vystoupání nahoru, hitneš
jakoby ten vrchol, kde ty si myslíš, že všemu nejvíc rozumíš, ale vlastně tomu rozumíš na expert. 10% třeba té věci. A čím víc, jakoby tady nahoru křivka, nebo jakože se dostaneš strašně rychle nahoru, že si myslíš, že jakoby všemu rozumíš a čím víc se reálně učíš tu věc, tak ty máš čím dál tím větší skill, ale tím míň si o sobě jakoby myslíš, že prostě lidi, kteří jsou extrémně dobrý studioví prostě muzikanti, dělají to 40 let a jsou dobrý, tak stejně jsou humble a řeknou ti, tyjo, nezahrál jsem to úplně dobře. Nejlíp, mohl by to být lepší. A ty za nima přijdeš a řekneš, ty vole, mistře, můžu se s vámi, a oni, ne, neříkejte mi mistře, prosím tě, já jsem jenom další prostě jakoby řadový muzikant. Přesně, a to jsou ty lidi, kteří jsou na spodku té křivky, protože už mají jakoby extrémní skill, ale vědí, to je takový to, když řekneš... Víš, kolik toho nevíš. Jo, přesně, vím, že nic nevím, že jakoby ve chvíli, kdy máš dostatečný vzdělání, tak pochopíš, že vlastně toho je tak strašně moc, co bys musel vědět, vlastně víš úplný hovno. A mně prostě přijde, že žalud, jako sorry Petře, vole, ale mně přijde, že ty jakoby žiješ aspoň v těch reakcích a na těch videích, že prostě ty žiješ celý svůj život na tom vrcholu a myslíš si, že jsi prostě nahoře, ale tvůj jakoby rozhled o věcech je 20% oproti tomu, jak tomu rozumějí třeba některý lidi, o kterých ty říkáš, že jsou jako úplně mimo, nebo komentuješ to, co o tom říkají. My taky jako říkáme spoustu krát ve videích věci, jako co si o nich myslíme, nebo co si myslíme, jak to je. A taky nejsme na ty věci experti. Jo? Samozřejmě, že ne. Ale jakoby musíš znát svoji hranici. Jakoby pokud je něco, o čem vím fakt hovno, tak nechám mluvit Radyho, anebo řeknu svůj názor, jako přijde mi to cringe a dál to nerozebírám. Nebo prostě. Nastudujeme si potom už vlastně. A nebo přesně, Rady řekne, pojď natočíme to a řeknu, ne hele, to je složitý téma. A Rady řekne, ty vole, to je fakt složitý téma. A strávíme týden tím, že čteme články, posloucháme podcasty, pak teprve to jdem natočit a nakonec stejně potom, co si na to týden děláme research, jsme schopní v těch videích několik věcí říct špatně, protože tomu prostě nemůžeš rozumět dokonale. Ale uvědomuji si to, jako jo. Občas se s lidma hádám v komentářích, protože mi přijde, že napíšou jakoby názor podle toho, že to buď nedokoukali, anebo nepochopili. Proč jsem to tak řekl? Tak jdu a řeknu to jakoby znova jinak, protože říkám, tohle je pointa toho příspěvku, dejme tomu, jo? Přijde mi, že jakoby to misuješ, že mluvíš o něčem jiném. Ale když prostě někdo řekne, hele, tohle je úplná sračka, jakoby tady jste řekli blbost, tady je k tomu článek, tak jako hold, dobrý, no, tak jsem prostě, tak jsem čurák, no prostě, tak jsem to řekl blbě, jako sorry, musíš si to přiznat. Jako. No jasný. On se omluvil teď, on udělal omluvný video o tom. Ne, jako, a to je v pořádku, to je jako dobře. Ty ses taky několikrát omluvil v reakcích, když si prostě řekl nějakou pičovinu Indián a další, tak si prostě natočil video a řekl si, sorry, řekl jsem sračku. Jako. To musíš... Já si myslím, že jeho to právě dohnalo teďka, kdy na něj začali útočit se všema těma věcma. Sibiřán, že jo, Mariánek, a Hajzet, i všichni jeho kámoši prostě říkají, Peťo, děláš hovna. Ale proč to do toho došlo teď? Protože on celou dobu vystupuje jako člověk, který všechno zná, chytrolín, všechno rozumí, je to chytrolý. Ale pak se ti přizná na streamu, že je jako retard a vlastně nechápe, jak se platí sociální a zdravotní a že dluží milion prostě, nebo něco takového. Jako, a směje se Datlovi. Ale mezi tím děláš 4hodinovou reakci na Novbyho a na Datla, že si pro Novbyho přišli na nádraží, vole, lidi z finančáku, že neplatí daně. A říkáš, ty má, jak může být takový kretén, že nevíš, že se platí daně, ale mezi tím sám dlužíš. Jako sorry, ale tak to si prostě sereš do huby. Jako... Vidíš nějaký moje video a řekneš, a tohle video nebylo tak dobrý, jako tady tohle video před 3 měsícema. To je jako kdybych chodil na tvůj stream a pokaždé ti tam napsal, ty vole, ty tady máš jenom 500 lidí, kámo. Ty vole, minule jste měl 1200 lidí. Kámo, proč tady máš jenom 500 lidí, chápeš? Minulej rok, když jsem dělal úplně nejhorší content, co šlo, nebo ne nejhorší, ale prostě ne tak oblíbený. A teď, když dělám dobrý content, tak mě začínáš hejtit. Nevím, z jakého důvodu, je to takový trošku divný. A... Kámo, mohl bych prosím tě jenom říct, že má sandály s ponožkama? Tak češtví, vole. Ne, to je, kámo, lidi se smějou za sandály s ponožkama, ale když by si koupil designer shoes, který jsou sandály a dal si do toho ponožky, tak je to, kámo, modní statement. Já pak neříkám, jako že, tady... to, že to říká tak on, ale kámo, je tady spousta je tady spousta hypebeast lidí, kteří by tě vyhrotili za to a pak by tohle co nosil. Já to nosím pořád. Nechci mluvit o penězích, ale prostě hejtíš na to, že pořád promotuju Hero. Teď to není jako proti Johnovi, já nevím, jestli o tom mluvil. Jestli jsi fakt 50 milionů korun v dluhu a potom co doreaguješ na mě, říkáš, já, kámo, já bych se chtěl podívat do Ameriky nebo do Japonska, to by bylo tak super, ale já nemám peníze.
Kámo, tak děláš content, ty vole, tak měl bys trošku chtít zarábat, neměl bys se trošku začít snažit, já nevím. Nevím, s tím já nesouhlasím. Mně je vždycky špatně, když jako vydělávám peníze. Jako fyzicky je mi špatně, kámo, jakože fakt reálně, já to musím všechno utratit. Že jo? Rady má šetřící a utrácecí fáze. Rady má fáze, čau kámo, můžeš mi objednat pizzu, nemám peníze, mám hlad, umírám hlady, objednej mi pizzu na Foodoře. A pak má kámo prostě jakoby období, kdy přijde a řekne, kámo, teď tady jdu tučit tuhle tu věc, objednal jsem si za 7,5 tisíce rotopet, hele, ale já si ho nechám, víš, protože se chci vozit prostě. Ty jo, kámo, teď jsem si tady nakoupil drip, víš co, teď jsem tady, jako, koupil jsem si tady, vole, oblečení za 10 prostě a tak. No, rady má dvě strany prostě, jako, strana, nemám ani, dva vlci, kámo, vlk jedna, nemám ani korunu, vlk dva, kámo, zvu tě, kámo, prostě. Já jsem vracel teďka peníze nějaký Honzovi, říkám, kolik to bylo? A to bylo nějak 12, říkám, 14 tisíc. Kámo, nech si tam blížko. Nech to blížko se nech, kámo. To máš úroky. Kámo, pravdě čudě, co to meleš, ty idiote. Nic, vole. V tom gymu to nevyšlo, ale tak aspoň ten content bys mohl nějak rozjet, brácho. Zkus to trošku pozměnit a třeba to půjde. Jinak díky boys za sledování tady tohohle rentu. Žádný debilní vtip, ale chtěl jsem stejně udělat krátký intro, aby to nevypadalo, že jsem se to po jednom týdnu, jo. Asi jste zaregistrovali, že jsem lehce zkritizoval poslední sérii Johna Mariánka a ten mě za to lehce vyhlásil. Naštěstí, nejsme debilové, tak jsme si všechno vyříkali včera po telefonu, žádný drama mezi náma není a jsme dál velicí chábři. Zbytek dnešní reakce také okolo Johnova TikToku, kde vyhlásil pár českých youtuberů a streamerů a jako obvykle... Tak to se koukneme, co vám řekne. Borci, musím se 8 minut! Dneska mě napsal Czech Cloud, pokecali jsme a není mezi náma žádný beef. Jo, oba se chápem, obě dvě strany jsme trošku přeháněli a je to prostě... Já mu vypadám, že brečím, ty vole. Já jsem mu dokonce řekl s Czech Cloudovi, že tady bydlím ve stejné budově jak Aiden Ross a že jestli chce, tak tady Aidenovi řeknu, že mám takovýho strejdu plešatýho v Česku a že jestli chce, tak mu seženu nějaký kick deal, ať mu když tak nějak pomůžu, přece jenom je to prostě taková česká streamovací legenda, co si budeme, všichni máme rádi ten český mráček, kámo. Já jsem na něj nechtěl ani dělat reakci, já jsem chtěl udělat reakci na to, že mě sledujou jenom... Kámo, to je moje nejpožívanější věta, nechtěl jsem na tohle reagovat. Nechtěl jsem to točit, vole, no, přesně. Ale... Děti! Strašně dlouho a prostě Czech Cloud do toho nějak tak vešel a já jsem na to prostě musel... Jakoby... Přeskákej tohle kámo. Hele, to, že většinu YouTubeů a YouTuberů na české scéně nebo celkově jako ve světě sledují děcka. Pokud to není přímo nějaký specifický dospělácký content, a i tehdy si myslím, že tam vole minimálně jedno dítě se najde. Jako tohle je úplně shit point. Jako, jo. Musel zareagovat, boys. Kdybych chtěl řešit někoho, koho fakt nemám rád, tak řešíme Sugar Danny tady dalších 15 minut. Ale z toho by byl asi až moc velký problém. Ale když už jsme u toho prostě, že mě sledují jenom děti, ať mě sledují klidně jenom zvířata, ty vole, mě to nevadí, kdo mě sleduje. Jenom mně přijde trošku absurdní, že mě sledují děti. Koho pak teda sleduje, vole, Fizzy Style? Bou? Já bych chtěl jenom říct, že jakoby Petr se navážel do lidí, jakoby, že je sledují děti a že jeho rozhodně děti nesledují, ale pak měl takovou malou aférku, když začal prodávat jakoby školní sešity a penály se svým logem. To se nestalo. To se samozřejmě nestalo a svačinové boxíky. To se nepamatuju. Jo, tak asi jakoby nějaká sebereflexe tam možná jen, když jde o peníze, já nevím. Uchal. Kdo to sleduje? Ale dobře to řekl Highset. A on to totiž může říct, já kdybych to řekl, tak to flexím a jsem egoista, že já aspoň na té české scéně dělám content, který je něčím zajímavý. Když se podíváte na prvních top 10-15 nejsledovanějších youtuberů, tak kromě Kluci z Prahy, Jirka vysvětluje. Kdo tam ještě je? Co tím chce říct, kámo? Máme nejlepší content. Já tady se předběhnu, protože už jsem tuhle část viděl. On tam řekne, že jakoby dělá, tyhle ty lidi dělají obsah, který je... který jsou zvyklí dělat, že je sice shit, ale jsou zvyklí, že v Čechách funguje, tak ho tady dělají, že prostě v zahraničí by s ním neuspěli a že vlastně nikdo z těch lidí, kteří dělají šílený peníze podle Forbesu, jako vydělávají strašný prachy ročně, nereinvestuje věci do videí a že jedinej, kdo je tady v Čechách, kdo možná reinvestuje do videí, je Pokec. Jo? Tak já bych chtěl jenom říct, že jakoby
přímo za sebou tam má napsáno Physistyle, což je člověk, který podle mě v Čechách utrácí nejvíc peněz za videa. Je to týpek, který postaví ve stodole prostě kompletní set a pak ho rozfláká jakoby kladivem a tak. Kdo si koupí auto tady u nás na dvě videa? Jo, a pak ho zničí. A pak ho zničí. Honza, možná se to třeba nezdá, ale jakoby investujeme hodně do videí, investujeme do techniky, investujeme... Já si myslím, že to lidi jako poznají. A tak. A jasně, on teď může hodnotit, že dřív prostě Honza dělal jenom hry. Teď se ten kanál posouvá úplně někam jinam, ten hlavní kanál se začíná postupně, protože to nejde udělat ze dne na den, samozřejmě to by ten kanál chcípnul, jsme dostatečně dlouho na scéně, aby jsme věděli, jak to funguje. Ten kanál se začíná čím dál tím víc posouvat do lifestylu a prostě end goal toho ment hlavního kanálu je bejt lifestyleový content, kde občas budou výplně typu uděláme si srandovní kvíz nebo podíváme se na nějaký Reddit, ale primární obsah toho kanálu mají bejt fresh lifestyleový videa, vlogy, crazy věci jako teď jsme točili, vy to ještě nevidíte pravděpodobně, ale vyjde to za chviličku, já nevím, kdy to bude rady vydávat, video, jakoby nejvíc nelegální a crazy video, co jsme podle mě zatím jakoby natočili. Dělali jsme si prdel, že Pardubice jsou Česká Florida od teď. Jakoby snažíme se ten kanál posunout někam jinam, jo? A říct o tom, že já nevím, jako i ten blbej... Já si jenom myslím, že on to nesleduje vůbec. To je, jakoby máš za sebou Kovyho. Říct, že tady dělá obsah, který je zvyklý, že tady funguje a že na to sere a že nereinvestuje do videí. Víš co, to je prostě strašně zvláštní. A zrovna jako já nutně tady se nechci navážet do pokece, ale zrovna pokec je člověk, který, sorry, ale bere ze zahraničí videa jiným tvůrcům. A jsou to tvůrci, líbo, no. Jsou to tvůrci, který já osobně sleduju, takže to poznám, že to je úplně stejný koncept, úplně stejný scénář. Ale to dělá hodně lidí. Jedna ku jedný ukradený náhleďák, kam dá jenom svoji hlavu a napíše tam český text. Jo, tam se bavili, no. Ale je to prostě extrémně Lidl natočený, protože na to nemá ten čas, budget, anebo na to čas a budget by mohl mít, ale prostě jakoby odmítá... Radši natočí 40 Roblox videí. Odmítá to tak udělat, protože je prostě zvyklý, že má nesmyslně úplně přeskakující, přehypovaný edit, který je jakoby na to, že má udržet pozornost, ale já u něj neudržím pozornost dílek jakoby minutu, protože mě úplně vysírá, jak je to sestříhaný. Zvuk je úplně strašně na hovno, do prdele, ty máš velký kanál, ale nekoupíš si ani pořádný mikrofon, vole. Dobrý. A pak přijde John Marianek a řekne, že pokud reinvestuje peníze do videí, když natočí, vole, že si koupí malou lupu a točí mravence pod malou lupou, vole. Bro! Tak, omlouvám se Pokecovi, je to zdravá kritika, myslím si, kámo, že máš navíc, seš talentovaný youtuber, ale zabíjíš svůj talent tím, že to děláš Lidl, vole. Děláš to něco jako Ondra Vlček, no. No, Ondra taky nejsou hodně jako do těch videí, kámo. Koupil prasečí hlavu třeba, no. No, kostýmky, vole, různý věci. Kalnský kostýmy, no. On podle mě, John neví, jako, že tady byla taková legenda. Jako, jako sorry, Ondřej. Ale tak musí vědět, když se podívá na nejsledovanější kanál, tak musí aspoň vědět, aspoň trochu, co ten člověk třeba dělá, ne? Myslím, že to nezajímá. Jako... Nebo hejtí, myslíš si, že má být s Honzou kvůli mně? Ne, to se nemyslím. On třeba řekne jako, Kovy dobrý, ale prostě... Prostě proč lidi nereinvestujou ty peníze z těch videí a nejdou ven a nedělají nějaký úplně jako kr... Já se bojím chodit ven. Osobně. To je kámo, prostě, jakoby on reinvestovat a jít ven, teď popsal to, co jakoby se snaží Honza dělat na hlavním kanále třeba, jo. Tak mi to prostě jenom, já nejsem jako tady ublížený, že nás jako nevyhlásil, že jsme dobrý. Že neřek, kluci jste nejlepší v Čechách. Mně to uprdele, jo, jakoby, ale spíš mi to přijde jako vtipný, že natočíš takovýhle video, ale očividně vlastně jako asi úplně nevíš, co ty lidi dělají třeba, jo. Jako sakra, Honza má autový kanál, kde jako prostě dělá buď fakt hezký videa, píčo, nesmyslný b-roly a všechno. A nebo tam jsou videa, kde fakt jde a koupí si prostě úplně zbytečný piano, zaplatí za to tady prostě cash, jako nemalej, aby měl jakoby video, nebo já nevím, 5 videí s tím udělal, nebo 6 prostě. A pak řekne, no, jasný, no, tak ale... dobrý, tak líbí se mi, tak se ho nechám, anebo ne, tak ho prodám tady pod cenou, ať se toho zbavím. Jako sorry, Citroen, s tím se natočil dohromady kolik? 5 videí teď třeba? No, a jako tak. Teď už je v takovém stavu, že si myslím, že s ním natočíme jedno video a to auto se rozpadne úplně, jako. Jako, já prostě, a říct jako, Kovy, jo, dobrý, sakra, Kovy tady dělá jako asi nejlepší obsah v Čechách prostě. Jakoby není pro každou cílovku, ale je dobrý prostě, kvalitní.
Já si myslím, že já osobně dělám nejlepší obsah v České republice. Samozřejmě. Já to nevím, sedět a reagovat je podle mě jakoby můj job a jsem v tom nejlepší. Děkuju. Crazy věci, ty vole. Vlastně tam je v Česku ten pokec, ne? Jo, na to nedobře funguje. Vlastně nikdy problém nemám, nikomu neflaguju videa a tak. Jednou jsem flagnul video, borci. Je to tak, jednou jsem smazal video. Já vím, že se to strašně řeší, že streameři reagují na content, většinou odejdou z obrazovky a pak to reuploadnou a prostě mají z toho views a teď prostě... Řešilo se to tady u XQC-ho, jo? Já jsem to udělal jednou a to u Bigeho. Brácho, ty vole, to bylo jako insane. Ty vole, já nahraju 45-minutový video, jo? Jenom abyste věděli, jak je to insane těžký. Mně to trvá tady třeba 3 dny zeditovat. Prostě 45 minut, úplně tady studuju jakou retention, ne, prostě úplně audience, všechno. Mám nastudovaný úplně, abych měl dokonalý video a prostě týpek si tam sedne a řekne, dneska zareagujeme na tohle video. A třeba každých 20 sekund řekne, haha, chat, chat, co to řekl? Chat. Kámo, ale já vím, o čem mluví. Kámo, protože týpek může přidat třeba 20 sekund, ty vole. A už je to Ferius. Jo, je to, no, není právě. Není to Ferius. Že když on přidá jakoby jenom 20 sekund, tak to nemůže být Ferius. Takže ty teoreticky, ty můžeš nalásit jeho video a stáhnout ho. A bude to v pohodě. Fakt, jo. Jo. Já už jsem přemýšlel. I když je to normální reakce. Kámo, reakce. Dobře, už se u těch reakcí, tak se o tom můžeme pobavit. Nedávno měl, jak říkal John, XQC problém s tím, že on vlastně dělal to samý, že dal třeba komentary k tomu, komentary, jakože okomentoval to 4x, 5x za celý video a někomu kradl celý to video, nebo šel do píče, že jo? Víš, čím je problém, ale? On to XQC komentuje, ale on nikdo neví, co říká. On mu nikdo nerozumí. Takže oni si myslí, že to nekomentuje, že dělá jenom zvuky. Chtěl říct, kámo, jakože... Je reakce a reakce. Reakce, jako co děláme my, je spíš mluvení o sračkách, které se dějou teďka. Řekneme k tomu nějaký si pohled, nebo najdeme to. A pak jsou lidi, jako je Checkout a dalších pár reakčních streamerů, který prostě si pustí video, čumí na to, řeknou pár věcí k tomu. Ale Checkout si pustí celý to video, jakoby k tomu videu reálně řekne 5 vět, ale jakoby z toho 20-minutový video v půlce pauzne a pak hodinu mluví o tom, jak to teda vlastně ve skutečnosti všechno je. A... Kámo, jak ztratil sám, potkal svoji přítelkyni. A pak, pak nahraje celou tu reakci na to video a má to 4 hodiny. Jo. Tohle podle mě je fair use, protože on přidává reálnou hodnotu, je tam něco přidaného, ale jsou lidi, jako třeba, viděl jsi Bouchalovy reakci někdy? Kámo, my jsme na to netočili video. Ne. Já jsem z toho úplně nasraný. Vůbec smysl. Děkuju za video. Co jako dělá s tím golemem? Proč mu tam dává tu pavučinu? To se mu určitě nebude líbit. Chudák, oni ho vykopávají. Oni toho golema vykopávají. Svět reakci, která má milion. Dneska si koukneme na tu nejšílenější Minecraft animaci, co na internetu můžete najít. Vsadím se, že se budete smíchy za břicho popadat. Děkuju kanálu Gumbuj Guy a Ešpelmej za tyhle úžasné animace. Lidi, dokážete kliknout. Učitel Herobrine je mega zlej učitel. Oni kreslí, OK, zase si dělají srandu z Herobrina a on to viděl, lidi, ten bude asi hodně naštvaný, nechap. To je celá reakce. Já ti pustím jedno moje oblíbené video, jestli ho nesmazal teda, jo. No prostě moje pointa je, že týpek jasně jenom popisuje, co se děje v tom videu a jako nevím, jaká je ta přidaná hodnota, maximálně když je to anglický video a on to popisuje česky, tak pro ten český audience, že jako to může být zajímavý. Ale nechápu, kam, tohle je nejhorší věc. A občas mě štve, že nás lidi staví do stejné kategorie, jako je tady ten člověk, kámo. Jo. Což doufám, že naše reakce jsou o něco lepší. Aspoň doufám, ty vole. Kámo, já už to teď asi nenajdu, protože on už těch reakcí začal dělat hodně, ale to je, kámo, video, kde prostě jsou v nějaký aréně a buď to hrajou jako na babu, taková ta sportovní verze, jak hraješ na babu, okay. Jak jsou v tom mají šampionáty, anebo hrajou s nějakýma nervkama nebo s něčím. A on prostě sedí a je tam jako, kouká, nic a pak, tyjo, on se jí dotknul, jo, teď, tyjo, on má zbraň, vystřelil, no, tyjo, ale... on tam jde, skočil, jo, ten, Herobrine, to se golemovi nebude líbit, tam jako chápu, že řekneš, že to je fakt příšerný. No, podle mě je to o něco lepší než ta XQC, nebo občas, neříkám, že to dělá Bigge, nebo nějaký jako takový lidi, ale spíš viděl jsem tady i v Česku, že prostě borci pustí YouTubeový video, který zrovna vyšlo
a prostě třeba jdou něco dělat, nebo řeknou k tomu dvě slova a pak to vypnou a řekne, če, co si pustíme dál? Což mi přijde jako, OK. Hele, občas mě štve, že Čeklou třeba to dělal hodně často, že moje video vyšlo ten den a on ještě na tom streamu to pustil celý, že jo? No, jasně. A pak jako přijdeš o ten audience a o ten, ještě horší bylo, když třeba někdo použil moji náhledovku, jenom tam dal svůj ksicht, takže naše náhledovka a jeho ksicht, což je úplně crazy, to pro ty analytics a pro ten algoritmus to video je, potom vlastně máš dvě stejné videa a ty jako budeš doporučovat teďka, že jo? A když vyhraje jeho video, tak jsi v prdeli prostě. A chcípne ti to. Nic tomu videu nepřidá, žádná story, nic tam není. A jenom pak, když tam promotuju svoje hero, tak po 20 minutách, tak on to pauzne, skipne to a řekne, borci, nezapomeňte si koupit můj merch a dejte mi odběr, borci, jo. Můj merch, nová letní sleva. A já si říkám, ty pičo, ty skipneš moje promo z mýho videa, ty vole. Dáš tam svůj plug a úplně... Ale kámo, ten Big je insane, ty vole, on zapne stream, jenom aby se podíval prostě na 5 videí. Já bouchal fizi, vole, a tady takovýhle. A pak to jenom nahraje ty jeho reakce, vole, a kolne to dej, jako prostě úplně, jako YouTube business, ty vole. Hele, já vím, že to na tohle video teď asi budou reagovat streameři, takže zdravím, čete, jak se máme, chat, what's good, chat? W in the chat, avare, kámo, já jsem to psal na Twitter, já miluju streamery, prostě XQC, Aiden Ross, tady tyhle, Kai Senat taky. Strašně chci poznat ty lidi, co píšou do těch Twitch chatů, co to je za lidi? Já jakože miluju... Psychicky nemocný lidi. Z velký části. Z velký části, všichni, jo. Ale... Většina. Prostě, ale kde jsou zalezlí? Já nevím číst. Ale prostě já byl extrémně moc tady streamerovskýho kontentu a nikdy jsem nenapsal do chatu, já prostě ne, ten je insane, brácho. Ale prostě Twitch chat. For insane fan, ale prostě Aiden a Rose a tady ty, co reagují na Reddit, ty vole, a prostě na věci z pop culture a nesleduju moc streamery, co streamují videohry, kromě XQC, protože to je prostě god. Ale v Česku teda, ta laťka streamerská je fakt nízko, brácho. Jo, ten highset, ty vole, ten je dobrý, ale prostě on už zase má takovou tu rutinu, ze které se asi těžko dostane, jakože vstane v 10, tak nějak si objedná jídlo, ty vole, sedne si ke komplu. Jo. Kámo, bavíme se o jiných penězích, to je vždycky jako srovnávat, jako celkově, vždycky se mi líbí, že on srovnává Ameriku a Česko. Jako no, tady to nejde absolutně, no. Malý rybníček, no, tolik peněz tady někdo nikdo nevydává. Hlavně zase je to takový, jako, český Twitch je vlastně k hovnu, jediný dobrý je tam highset, jako, tak sorry, ale to znamená, že si viděl jako na českém Twitchi jako 5 lidí a usoudil si z toho, že zbytek je na hovnu. Sorry, ale tady je spousta dobrých streamerů v Čechách. Já jsem dřív sledoval streamy, že jsem měl na jedné obrazovce stream a na druhý jsem hrál prostě nějakou hru třeba, jo. Ale teď už to taky nedělám, já už prostě mě to nebaví, ale jako je spousta dobrých streamerů. Prostě to zase jako dobrý, není to obsah pro tebe, nekouká se na ty hry třeba, no, fajn, ale jako ty vole, neřekl bych, že tady jako je shit prostě stream kultura úplně. Hlavně ty vole, kolik lidí na to tady kouká i na YouTubery, protože my máme ten rybníček je jakoby dost malý, ale kolik tady je těch ryb, prostě každý druhý chce být YouTuber, každý druhý něco dělá, tvoří. Poměrově prostě ta komunita je tady obrovská. Úplně obrovská, že jo. No. Takže jako tady se lidi snaží dělat tokrát, že tady nejsou v tom takový prachy, no. Ale it is what it is. Hele, dobrý. Už nemáme čas, byla to hodina, Tomáš musí jít domů. Jsou reakce krádeš? Ty, co dělá třeba Bouchal a XQC, 100%. Měl by je jít zažalovat. Pokud chcete o tom vidět tu dobrou debatu, tak umíte anglicky, udělal o tom H3, no, debatu s XQCím, kdy potom XQC dělal Žížalu. Crying in the corner. Oh, okay, sure. Cože? To je zakázaný debatní trik, kámo. Když jdeš do debaty, prostě prohráváš a uděláš domů, tak se automaticky vyhrál, prostě. Pokud nevíte, tak H3 byl nedávno, nebo dávno vlastně, dávno, 5-6 let možná, některý z vás ani možná nebyl na YouTube, byl žalovaný jedním týpkem, že na něj udělal reakci se svojí ženou, nepoužil celý video, byla to reakce, kdy pořád něco komentovali, že se z něj dělali srandu, kritizovali ho a týpek je zažaloval, že je to vlastně krádež. Takový vidrail video trochu, bych to přirovnal. Jo. Takový styl, co dělá vidrail. Jo. A soudili se 2-3 roky. No, dlouho se soudili. Vyhráli to a pak byli zapsaný, jsou normálně zapsaný, když copyright law, tak oni mají normálně jako quintessential
fair use, tak to jsou vodně, že se v nich učí, že tohle jsou precedent. Jo, no. Jsou precedent z tady toho fair use, no. Což je úplně šílený. No. Oni takže, byli úplně, protože Amerika, takže drahý právníci a všechno jo, samozřejmě. Tam finančně zrovna, oni byli finančně úplně v hajzlu, prostě, ale lidi je podrželi jako komunita a prostě posílali jim prachy na právníky a všechno a nakonec ten soud vyhráli. No. To si pamatuju, to úplně, když jsem viděl to video, že vyřešil se soud, vyhrál. Kámo, mě to úplně zahřálo u srdíčka, koukal jsem na toho celý jako to velký. Yes. To je právě dost důležitý, že oni to vyhráli, protože teďka mám nějaký precedent, když už jsi v té Americe, že řekneš, hele, tady dělám reakce nebo komentuju nějaký content, tak lidi se na to můžou odkázat. Samozřejmě se to pořád řeší na case by case, nebo jako podle toho, co se to tam bylo, děje. To byl FusiTube, nebo co to bylo? Kdo je žaloval? No. Ne, to byl nějaký jiný týpek, ten dělal nějaký park nebo něco takového, už ani nevím. Okay. To je kam fakt dávno, to je 7-6 let, ty vole. No, je to dlouho. No. A jako oni to vyhráli a teďka o tom měl právě debatu, kdy zavolal Excusího a prostě Excusí dělá to, že vezme dobrý video, třeba teďka Lemina udělal video, jestli znáš. Lemina udělal na JFK, co se jako stalo. A on prostě vzal to video, vzal ten náhledák, okopíroval ho, dal tam jeho ksicht a to je všechno. A pustil to na streamu, kde tam jenom sedí a kouká se na to. A občas je nejlepší, že v té reakce takhle odejde a nechá tam tu židli a říká tomu Mr. Chair reacts. A jako já chápu, že lidi si myslí, že tohle je hovno, akorát, že jako my, lidi, kteří v tom pracujeme a dáváme, kolik hodin dáme jako do kontentu. A říkáš si, vole, teďka stříháš to, říkáš si, kámo, je tohle ten dobrý video, musím tam, jakou hudbu použiju, fakt si s tím jako hraješ a jsou to projebané hodiny. A pak se to někdo pustí, vole. Přesně, pustí a odejde pryč. Jo, a to je všechno. Nejhorší je na tom, že ještě on na tom vlastně kapitalizuje. No samozřejmě. Ale ty máš třeba úplně jako i nějaký, jakoby záleží na který koukáš video, ale některý videa mají prostě jako šílený náklady vlastně, který do toho ty dáš s tím, že doufáš, že se ti vrátí z toho revenue. A týpek prostě ti zabije video tím, že udělá reakci, kde nechá židli na kameře a řekne Mr. Chair reacts a pak dá tvůj náhledák se svojí hlavou a zabije ti třeba video. Jo. A jako argument toho, tak když to lidi uvidí na streamu, tak si to můžou jít pustit. Ale ne. No kámo, přesně, já jsem říkal, kolik lidí tohle z toho udělá. Že málo kdy, když takhle někdo streamuje jako live, že pak se lidi k tomu vrátí k tomu kanálu. Ne, oni vidět další a další věc, která se děje na tom na streamu, už na to zapomenou. A ne, on co dělá? On dělá to název toho videa, nakonec reaction. Takže jako, ale nic, hele, je to podle mě jako krádež, mělo by se to řešit na YouTube, a hlavně YouTube by to mělo řešit, protože zabíjí sám svoje kreatory, který tam pravidelně uploadují. Já vím, že bude těžký jakoby rozlišit, kde je ta hranice toho, jestli to je reakce nebo není. Jo. Ale tohle jsou tak extrémní případy, že tam podle mě není jakoby nic, že máš řešit hranici. Tohle jako může YouTube říct, toto porušuje naše podmínky. Jako. Mě, kamo, sorry, ale když při čtvrtě tom videu nejseš, tak jako... No jasný, ale tam máš, i když přidáš jakoby 20 sekund, tam na to čumíš, jenom přidáš vlastně svůj facecam. Jakoby, ano, je ten argument reaguj harder. Dobrý, je to pravda, protože buď to k tomu máš sakra něco říct a zajímáš se o to. A nebo to tam nepouštěj. A vůbec to nepouštěj. A dělají jako svůj content. Jakoby, a lidi tam začali říkat o videohrách a takhle, že by se mohli zakázat. Mohli, no. Jakože let's play. No jasně, protože... A tak tam je přece komentary. Ale jak to? Hlavně je to interaktivní a ty tu hru hraješ. A tím, že tu hru hraješ, z toho vytváříš nějaký, generuješ z toho nějaký nový obsah. Takhle, teoreticky pořád můžou přijít, Nintendo to dělá hodně často, že jasně, přijde, zakážou jasně. To. Ale dobrý, hele, tady už se bavíme o různých... Ale to hodnostech. Není srovnatelný, jako že si pustíš video a odejdeš. Jako to no sorry, samozřejmě, to je úplně jako extrém, že jo. To je, kámo, co jsem viděl normálně, jako creator, který vole natáčí. Já třeba si pamatuju, že jsem dělal videa, který mi zabírali, když jsem třeba dělal video o tom Adamovi, o Datlovi. A to byly videa, které mi zavrali třeba 20 hodin třeba. Že najít všechny ten content zpátečně. Teďka na Facebooku to musíš hledat. A teďka jako to musíš okomentovat, aby to dávalo smysl, teďka to nakatovat. A teďka jako strávíš 20 hodin. A pak si to pustil jako čekal na streamu, když to vyšlo. Hope. A to bylo ještě reklamní video, si myslím. Na Realme. A on přeskočil tu reklamu, ne ještě. Hope. Dejte like, if you like. Sorry, že to bylo všechno takhle rychle na sebe naskládaný, ale prostě jsem měl teďka problémy. Nešel zvuk, něco se dosralo a teďka jsem to musel dát do jednoho videa. Takže to je všechno.
Jsou z autobus, dejte like if you like. Hodíme se příště. Čau. Zdar.